Tady čau lidi, já vás všichni vítám zpátky na kanále. Dneska, dámy a pánové, tady je opět nový video z hry Fortnite a dneska, dámy a pánové, to bude historicky první Fortnite Reddit z nový sezóny a to sezóny 9. A samozřejmě, dámy a pánové, stále probíhá soutěž o V-Bucksy na mém YouTube kanále. Jediný, co musíte udělat, musíte mít můj support creator v item shopu a do komentářů pod tohle video napište vaše jméno, jak se jmenujete ve Fortnite. To je absolutně celý, ale ještě uvidíte k tomu jedno kratší videjko pod tohle tomu. Takže teda, dámy a pánové, určitě pokud se vám zdá dnešní video bude líbit, nezapomeňte dát like na to video, přihlásit se do nového kanálu, nebo tohle video určitě zapojte mé své kamarády a já si myslím, že my můžeme jít na to. Hej ty, mluvím na tebe. Ty mě ještě nemáš v support creator v item shopu. Pokud ne, tak to rychle naprav. Všichni, kdo používají můj kód, jsou automaticky zapojeni do soutěže o V-Bucksy. Tak neváhej a připoj se rychle taky. Tak je teda napadá, už jsme teda na samotném Fortnite tady tu a jdeme se teda podat, co pak je tady dneska novýho. OK, podáme se teda hnedka na tohle videjko, tohle bude jasně, že bude. Ježiši Maria. Borec prostě něco editnul nebo prostě změnil tohle ten Fortnite trailer. Ježiši Maria. You die. OK. Ježiši. Kam jsem se lek, co to je? Yeah, boy. Ježiši Maria, kámo, co to je? Kámo, co to je za... Ježiši Maria, to je úplná šílenost tohle. To je úplná šílenost, kámo, tohle. A sakra. Roboti jsou tady. Ježiši Maria, kámo, to je za... Kámo, co to bylo, co jsme teďka viděli, pane bože, takový úplně šílený edit tohle, co to je, Ježiši Maria. OK, jakože je dosti zajímavý, asi si s tím někdo musel dát trošku, no, trošku docela víc práce, ale moc jakože extra vtipný mi to nepřišlo. Jako OK, nějaký čas tam byl vtipný, ale nějaký co extra to nebylo. Jak se nám Jonesy přeměnil, prostě tady ho máme jako plavčík a tady ho máme jako skřítka elfovského a tady ho máme prostě jako borce, který vylezl z jeskyně po několika desítkách let a zjistil, že svět je úplně jiný. Jo, prostě tohle je evoluce, dámy a pánové, Jonesyho, který se vám líbí nejvíc, nebo který vám přijde nejvíc vtipnej, konkrétně přijde nejvíc vtipnej z té devátý série. Ten jakože mi přijde úplně mega top. OK, máme tady nějaký video z Battle Passu, tenhle ten taneček, a teďka když se pojáme do shopu, tak oni tam dali ten stejný taneček, ne, kámo, akorát za 500 V-Bucks, to si mi děláš srandu. A jo, fakt že jo. Fakt kámo, že tam je stejný taneček, tak to je mega hustý. Nice Epic Games, velice dobře to umíte marketingově udělat, velice, velice dobře si myslím, že tohle to udělali, že jste dali do Battle Passu jeden taneček a potom z toho dali do shopu, že se někdo může za 500 V-Bucks koupit. Velice dobrý, dámy a pánové. Jonesyho reálná reakce, na to jsem zvědavej. Ha, tak to bylo mega vtipný tohle to bylo vážně super. Nice, a tak tohle se třeba mega hustý, I made Bunker Jonesy out of clay, ok. Tak to je mega hustý. Jak počkej má, ale trošku jakože, on nemá chodidla, kámo, a ty ruce jsou taky docela divný, ne? Ale jako je to mega hustý. A jak je tady ještě ten banán? Nice, tak to je hodně hustý. Tak to se prostě hodně povedlo, nice, veliký palec nahoru za tohle to. No absolutně vůbec, jakože nevím, co to je, víte nápadne, co to je, nebo napište mi tady do komentářů, protože já tímhle s tím nápadne nejsem obeznámen, co tohle to je, protože jako... A tím jsem to ještě nevěděl ve Fortniteu, díky, že mi to napíšete do komentářů. OK, máme tady nějaký videjko, bude s Deaglem, OK, myslím to. Vedle. Za 23. Kámo, proč nestavíš? Jako mohl bys možná trošičku stavět? Nice, hodně dobře. Hodně dobře, počkej, to osm dal čím? Nice, Deaglem osm dal, velice, velice dobře, dámy a pánové. Ale jakože, pan Deagle jsem pořád já, ok? Jakože pan Deagle jsem pořád já, na mě prostě nemáš. Na pana Deagla v tomhle svém ohledu nemá nikdo, dámy a pane. Velice dobrý vtípek, pokračujeme. Ok, máme tady další videjko. Dropíček tady borec si otevřel, ok?
What? Cože? Kámo, co se to stalo? Počkej, teďka koukej na to. Koukej na to, kámo. What? Prostě borec si skočil jenom na kousek skály, jenom že chtěl prostě sjet z malinkatý vejšky. A... ono ho to zabilo, děláš se na to, kámo, nechtějte mi říct, že ten Fortnite má zase nějaký bugy, který se nažude, prostě když skočíte na, takhle na skálu, nebo ono se to asi nestane jakože pokaždý, ale občas se to stane, že takhle skočíte a ono vás to prostě zabije. Velice zajímavý, velice super. Ok, máme tady teda další videjko, akorát teda to je trošku zalagovaný. Kámo, počkej, co je, koukej, ono mu to ubírá životy, koukej na to. Teď mu to zase ubralo život. Co to je, kámo? Koukej, ono mu to prostě ubírá životy pořád, nebo i shieldy mu to ubírá. A teď mě to dokonce i zabilo. To si ze mě děláš stranu, co to zase je? Co to zase děje v tom Fortnite, kámo? Ty si prostě jen tak běží, jenom ty. A jenom tě, kámo, sejme prostě nic. Nic tě prostě sejme tě to životy, sejme tě to shieldy a nazdar, Petře. Jenom, ok, super, díky Fortnite, to se vám velice povedlo, musím říct. Absolutně vůbec nevím, co od toho mám očekávat, to ale každopádně uvidím. Hala. Nice. Hodně dobře. Nice, hodně dobře. Wow. Kámo, cože? Boreček, který vystřelil celý skvat, kámo. To si pustíme ještě jednou, koukej na to, prostě jak on tady byl schovaný. A jenom, tak pojďte, borci, pojďte. Bum, první. Nice, jeden dole. Druhý dole. Třetí dole. A umřel i tamhle ten vzadu. Nice. Kámo, tak to bylo mega dobrý. Zabili jste někde, nebo spíš dali jste kill, že jste zabili celý squad, nebo ne? Napište mi to ještě do komentářů, protože to mě docela nápadně zajímalo. Jestli jo, tak dejte like na tohle video. Díky moc. Absolutně nápadně nevím, co od tohle videa zase máme očekávat, ale... Tam jsou kámo včely, ne? Tam jsou slyšet nějaký včely prostě. Lol, to si děláš srandu, nebo ne, tady nějaký včelí úl, nebo co to je? Nebo vosí, what? Tak to jsem třeba úplně, jakože to by úplně třeba mysnul v megamolu, v těch barácích, v těch starých barácích, kde tam můžete takhle najít včely nebo vosy. Nice. Tak to je mega už, tak to jsem třeba o tom vůbec nevěděl, věděli jste nám, pane, o tom já třeba jakože absolutně vůbec. Tady prostě John Wick prostě tady brčí kvůli pumpy, jakože zasáhlo nás to, myslím, jakože všechny hráče Fortniteu, že prostě dali pryč pumpu, jakože pumpa tady byla od roku, myslím, že 2017 do roku 2019 a všem zůstala v našich srdcích, dáma pane, a tohle co je ten nejsmutnější moment, který my můžeme, dáma pane, vidět, protože i John Wick teďka tady pláče kvůli tomu, že prostě odstranili pumpu a... Budeš nám chybět. Velice všem nám budeš chybět. Ok, máme tady další video. Borec se teďka tady teda staví do těch turbín a jak si tam týpeček nedoskočil. Naj, ty jsi velice chytrý, kámo. Ty jsi velice chytrý. Ježíši Maria. Počkej, a měl materiály nebo ne? Ale kámo, on měl materiály a nepostavilo se mu to. Kámo, co se to asi s tím Fortniteem děje? Takže buď ti prostě běžíš a jakože neubírá a ubírá ti to prostě random životy a potom ti to jakože i následně sundá a zabije. A nebo prostě když si chceš postavit něco, tak ono se ti to prostě nepostaví. Kámo, co se to asi děje? Kámo, Fortnite, prosím vás, opravte tohle, děkuju moc krát. Ok, jsem zvědavý, co se stane v tomhle videu, jakože fakt teďka reálně jsem zvědavý, co se stane teďka v tomhle videu. To mě jakože bude hodně zajímat. Ok, typek se tady dává shieldy. Nice, ok, teďka se teda začal healovat. A slyšíme dáma pane někoho. Jak mu tam spadnul prostě borco, koukej na to. Jenom nazdar, hop. Nice, tak to se tomu divuji hodně povedlo. Nice, tak to bylo velice pěkné, dáma pane, velice pěkné. No nic, ale každopádně, dámy a pánové, já si myslím, že to teda pro dnešní video už můžeme ukončit. Určitě teda, dámy a pánové, pokud se vám dnešní video líbilo, nezapomeňte lajkovat, odbírat, sdílet ten kanál. Určitě se nezapomeňte přihlásit do soutěže o V-Bucksy, stačí pouze, když si dáte můj support the creator. Dojte můj kód do support the creator. Ano, Petr, Dojnič, všechno normální, všechno velký. My se, dámy a pánové, uvidíme u dalšího videa. Já se pro dnešní s vámi loučím a uvidíme se příště. Čau. Hej ty, mluvím na tebe. Ty mě ještě nemáš v support the creator v item shopu. Pokud ne, tak to rychle naprav. Všichni, kdo používají můj kód, jsou automaticky zapojeni do soutěže o V-Bucksy. Tak neváhej a připoj se rychle taky.